Čau kamarádi, dneska máme takový vlogík, musím tady vypnout teplo. A tak to ne, tady okýnko, pustit světlo a zařadit automat. Tak kamarádi, dneska máme takový vlogík a to je průřezního dne. Já už mám teď něco trošku za sebou. Tak čau kámoši, já vás dneska vítám u dnešního vlogu. Dnešní vlog bude takový trošku jiný, takový trošku ulítaný, zmatený, hodně nasraný, protože jsem od 9 od rána na nohou, respektive od 7 od 9 po doktorech. Máme kolik máš 3:15. Teprve teď se vracím z pojišťovny. No hele, můžu ti říct, že z toho mám za dnešek víc než dost. A co se dneska odehrálo, to uvidíš tu tom vlogu. A uvidíš, jak ten den vlastně je takovej zmatený. Henty nějaký entry zmatený. Tak máme, tak můžeme jít řešit, přátelé. Jako mám to od auta strašně daleko, kamarádi. Já jdu semhle, do té zelené budovy. To je moje vojenská pojišťovna. Teď si to zelený autobusy koukám, ale já jdu semhle na vojenskou pojišťovnu. Nesu poukaz na léčení, takže musím sem a potom pokračuju zase naši další věci. Tak, jo, takže člověk si nevyjde z údivu. Takže vidíte, krásná budova, to je OZP, no a já sem hledu. Mám to předány, no a teď počkat na schválení a odjezd na léčení. Tak přátelé, a ladím co? No jo, tak všichni máme ten zelený zákal. Jo, právě mám, říkám, že Šárka mi to vždycky říká, že jo, manželka říká, má zelený obývák. Já říkám, divíš se? Už je zatížení. No tak, kliknu vlastně trada, potom na léčbu, uvidíme, jak to bude vypadat. To víš, LUčko nevyšlo, to blbý, já jsem pochopil, že slapy malvazenky nevyšly, já jsem pochopil, ale že se všude byla přednost místním občanům, jsem nepochopil. Takže jsme postrčili se dál, no a olevnujíš. Proto to jsem se s těmi dokumentama. No a teď mi čeká další věc a to je ještě jít na operátora, protože se mi něco nelíbí. No, já vám to řeknu za chvíli. Ono to dneska našlo na poliklinice Rodinsovo nábřeží. Byl jsem objednaný na 9:30. Už jsem zjistil, že první minel, že když jsem přišel na recepci, tak mi bylo řečeno, že tam o mě neví. Říkal, říkám, to je nějaký divný. Jste objednávali na 9:30 v pátek a řeší se právě doklady pro pojišťovnu, říkám, tak to je nějaký divný. Nicméně teda tak mi řekla, že teda mi jako našla. Co jsem si říkal, hele, to je nějaký opravdu napováženou, ona mě jako našla najednou. Tak jsem říkal, dobrý, tak jsem si zased teda do čekárny a čekal. Byl jsem tam od 9. Nicméně začala taková zvláčnost. Tak to už já jsem tady v Plzni docela začínám to zase jako zvykat. Nevím, jestli se netrůl poště pro ní dobrý občanský v některém státě. Ale za to se brá sem již to. Takže já jsem už jako, mi to přišlo jako říkám, to je dobrý, jak je 9:20, tak ať jde. A pak bylo 9:40. A říkám, že bylo 10:15, tak jsem teda přišel klepnul ty dveře. A říkám, helejte se. A náhodou, já jsem tu byl na 9:30 a teď začalo. No, oni vás jako zrušili a přeobjednali vás na 11. A já říkám, jak mě přeobjednal najdu na 11. Z jakého důvodu? No, ona teďka přišla paní Irinka. A já normálně mi vzal už jako rapl. A říkám, no, a říkám, co já s tím, že paní Irinka jako... No, paní Irinku oni přeobjednali, protože ona, to víte, no... Ano, já už dostal hysterku, tyhle. Takže na mě přišla řada, přátelé, až ve 10:45. No, můžu vám říct, že toho bylo až na hlavu. Já nechci být proti nikomu zaujatý, ale proč se neberou lidi podle toho, jak přijdou? A nebo jak jsou objednaný? Proč teda ustupujeme podle nějaký národnosti? Co je zase tadyhle to za novum? Já už jsem si zvyk, to byly ty rehabilitační ústavy, tam to bylo podobné.
že prostě buď na mě nebyli vybaven kapacitně, nebo teda byli kapacitně jakoby vybaven, ale byli tam jiný občany z jiného národu, jiných národů. Ale tak jsem Čech a v Čechách, anebo já jsem tam na dovolen v té republice. To je taková ta otázka, která teda tady běží, přátelé. Nicméně paní doktorka je hrozně hodná, udělala to, říkala, že se omlouvá všechno, ale já místo toho, abych šel na infuze, tak prostě ty mi propadly, protože jsem prostě kvůli paní Irince čekal o 2,5 hodiny dýl. Jednoduchý, jako facka. No, to je, to by si se zbláznil. Skoro povozí. Já se budu teď taky pohádat trošku. Jelikož jsem si vydal SIM kartu, platil jsem 1000 Kč za ní. A mě měl určit kurýr. Kurýr mi tedy nedoručil, tak jsem potřeba každý si nechal vystavit na pobočce. Ovšem, vyručtování mám znova zálohu na SIM kartu. Takže se na to nepodívat. S tím udělej. No a 14 dní jsem psal mail. Mělo to viděli. A hoď, to bylo povědět, ale jsem to jist. No tak vydá, vše se řádně vysvětlilo a vzniklo to chybou. Protože mě měla přijít SIM karta, ta nepřišla, tak jsem si dělal jinou SIM kartu, no a tam byla depozitace, která byla na té předchozí SIM kartě, tam jsem měl mít tu omluvu, takže budu mít paušál zdarma až do příště měsíce. No jo, no, takhle to vysvětlilo. Víte, chyba se člověk učí, no já mám pěkný štěstí, že když si bych si předpaslíka koupil obraz mi první a na druhou stranu to ani nebyl já, abych měl nějaký vždycky nějaký problémy, ale můžu já říct, že v té chvíli jsem myslel, že budu plivat a tekat krev. Naštěstí vám to uklidně vedoucí. Byl šikovný, koukal, říkal, jste dobila, já říkám, no říkám, to zle nebyla. No, tak to buďte v klidu, to se vyřeší, takže super. Takže autu pales nahoru, vyřešeno. Takže k autu dál a pokračujeme v trapojízdě. Hlavně, nesmíš se nechat dát. Tak se necháš taky každý oprca, to ne. A na to já jsem hodně háklivý. Hodně. Tak jedeme. Nejedeme. Ty vole, důchodci se učí jezdit. No tak tuto jako nemá chybu, vole. No ty vole, kampa. Dědo. To, ty vole, mi to srovnej, ne? Tam pojedou. Ale tady se taká učiju autoplivům seniorům, vole. Tak už nakopání do prdele, vole. Když je chce couvat a pak prde rovně. I blok, ty vole, jeden. To by se... No stůj tam, ty iblote, vole. Pojebnutej, vole. Fuj, blb jeden. Ne, opravdu. Ty řidičský průkazy těm starým by se měli prověřovat, vole, jejich řidičský umění, protože tuto, co řádí, to jsou takový ibloti, to jsi neviděl. A to jsem chtěl být normálně mít hezký video, takový opravdu na úrovni, místo toho mi to skoro zruší. Ibloti. Člověk si hlavně nesmí dát, přátelé. Nesmí se člověk nechat dát, odbejt a opravdu. Tam čím jsou tady dvě značky, které objezdu, stejný to jako nechápu, no. Obliv akci. Opravdu, někdy mi to zaráží, to značení ti Plzni. Jako nesmíte se nechat dát, jo, pokud tam někde je problém, no tak... Ne, bože, no tuto je dobrý. Tyjo, pomeráň to tady zapíklo. Ach jo. Co ty mi tam vlezeš? Vlezeš mi o přechod, ale jdeš. Oni úplně zapomněli, jsou povinný použít přechod, pokud je 50 metrů od nich. Úplně to tlapou. Jsou dneska lidi. Tady odsaď. Tady by nás zničili. Tady je zase krásně. Je. Yeah. Plzně hezky, tady taky drží hezčejc, ty jo. No. Tady je krásně, že by člověk ani komunistu nevyhnal. Jak v 10 krocích zničit úplně silnici? Ježiši Maria. Ne, že nahoře je to rozkopaný, ono už je to i tady. Jej. Pane Bože. Pane Bože, můj ty Bože, no. Teď tam dobře vidím, ty vole.
No to je věc. Kdo nevidí, kde já se ten pan Gejtu tu. Tak ty hovku, to jsem ty zasekal. Je. No, konečně vyřešeno. To je výhodný, když člověk něco potřebuje někam jet, to je to vždycky paráda. Hlavně žeru já, musí se najednou kopat celá Evropa. Je, mě takhle tady napadá jedna věc, když jsem byl malej a jezdili jsme do Varu, já jsem se navezl do Lázně s Srdíčkem, tak tady byla restaurace vpravo. A tady vždycky bylo napsáno, ochutnáte jistě znova uzeniny z Uměšova. Je, to už to dneska není, dneska zde větnamce. Je, vždycky umím vybrat, že jsem se potřeboval zařizovat, tak nejhezčí počasí je nejlepší. No, já mám dneska ten den je dneska opravdu, to nevím, jestli tyjo, to je vlog jak noha, tyjo. Tuto až někdo uvidí, jako bych říkal, šmera, všechno to tady možný, v jednou dnu takový to všechny počasí projet. Ano, přátelé, je to možný. Tak, a máme myčku. A velkou. Bože. Není otázky. Já jsem chtěl říct, že si člověk tu Karlovarskou takhle moc neužije prázdnou, protože ona vlastně v Bečově mají zřícený tel, tam se dělala skála. Tam dělali narodná zatáčky a zavření zdi se právě přes Žlutice a nahoru na šestku. Ale největší myčku v okolí, to jsem nevěděl. Je hele práce na slovnici zase, no já mám štíkro. No ty jo. Tak to krátký diety. To už fakt ne. Ale já jsem v minulém videu ti říkal, že tady máš ten zopík vpravo, vidíš jo? No? Jo, že je vpravo. Tak. Jsem vás povědčí, že jsem nekecal. Je, ale teda tam je nádherný. No ty mozku. No, tak do toho jedem. Tak to se na to těším. No ty kráso. Víš to? Tak je tam možný. Ty vole, tak do toho já jedu. Hele, dřevo, tak je to mohlo odvést ke mně domů. Já až půjdu zpátky, kým to napíšu adresu, kam to mají odvést. Je, a začíná můj nejoblíbenější úsek, který absolutně miluju. Ty už se mám nejradši. Můj nejoblíbenější úsek, přátelé. Jo, jako já zase teď oblíbený úsek, jako na našich silnicích moc nemám, ale to opravdu mám rád. Tak zařízená. Byl jsem si zažádat a zařizovat věci. Takže zařízeno a teď vidíme, jak to všechno klapne. Ale mělo by to vyjít. Tak, přestalo pršet. Já jsem se byl doma převlíct, protože jsem zmohl, když jsem byl z Plzně. Tak tady to je zařízený, no a teď už jenom čekat. No a šlo se zpátky. A jde mi zase dá zařizovat. Ty jo, všechno jenom zařizuje. No ale o tom je život. Budeme zařizovat dál, ještě zpátky, ještě něco řešit, ještě je ten papír a bude to všechno úplně absolutně mrtne importning. Je. Yeah. No a teď zase krásně cestou domů. Když tady koukám podzim, to bude taky nádherný. Tyvo. Podzim přichází, nadělá tu nesnází. Malenká zastávka, já jsem si ještě byl udělat jednu panoramatickou fotku tady toho krásného pohledu. No, a jak jsem vám říkal, nade mnou je hrad Falkenstein. To já nepůjdu, já jsem se byl tady právě natočit jenom panoramaticky udělat fotku tady ty krásné zátočiny. A to vlastně vidíte teď. Nafoceno, natočeno. A můžeme pokračovat. Úplně nahoru. Zlato, už jsme zase doma. No videa, tady se ustrašidel, křižovatka smrti se opravuje. Takže sjezd druhý na všerobě je nemožný. Tak a teď by mě zajímalo, jestli tady ještě někdy bude strašit reziduálně. Mě tady straší semafor, je to tady pěkně strašidel, podívejte se. Přeji přeložka, se tam svítí těla.
se potom svezeme, uvidíme, jak to vypadá. Snížená rychlost, tak je to semafor má zelenou, takže bomba. Takže teďkon budeme rezidálně strašit, přátelé. Jo, doleva je to do Všeru, doprava je to na Hunčice, jsou vlastně vedle nás a se tady koukám, co tady se jich předělává. To je právě, my nemáme teďkon výjezd z druhé do Všeru, nemáme, což je docela pruser, ale koukám, co tady rozšíře, budou se tady dělat ty odpočátcí pruhy. Těch to bude hodně bezpečnější, ta silnice, koukám, hodně se to rozšířilo, to je půlku rozšířenější. Tyhle zastávky dělají zálivy, už to nebude stát ty křižovatce, bude to tak zálivem. No, ale my jdeme dopředu. Ty jo, mám radost, že jsme se svezli i právě, jo, taky projezdní zastávka tady, přátelé, jo, ale jsme se teda svezli i opravdu úseky, po bomba. Já si myslím, že za mě je docela dobrý. Tak, Fiatku. Fiatku máme tuto. Parfém, když je to do bytu, hojdu i do auta, ne? Zhubnul, se podařilo se zhubnout, ne tuhle svalovinu. No a přátelé, nebudu dělat ostudu. Takže jsem si musel něco pořídit, nějak už mi to všechno, za mě zase všechno padalo. Ještě se doma se vykoupu, ale ještě si udělat jeden panoramatický pohled. Tady, u nás na Všerubáku. Schválně.